Ahoj děti, jsme na straně označené U, prázdný trojuhelník a pokračujeme ve druhém cvičení. Je zde jednoduché zadání. Ano, všichni jste přečetli, že je zde přečti. Budeme číst nové slabiky. Tak, za pomocí motýla. Motýl M poletí nejdříve na kytičku U a potom na dlouhé ú, Jo, tak letíme. M Mu. Výborně. A teď to dlouhé. M Mu. Jako možná kravička. Tak, ještě jednou dole pomocí obloučků. Mu. M Mu. Tak to máme první dvě nové a další. Tentokrát motýl L poletí na kytičku U a potom na kytičku U. Letíme L a teď na dlouhé U Zopakujeme obloučkem. L. Co tady máme dále? Tentokrát na U poletí motýl S, také poletí na kytičku dlouhého U. Letíme SU a tady SU. Zopakujeme obloučkem SU. Viděl jsem zde ještě jednoho motýla, motýla P. Tak poletíme s motýlem P. Pu. Našpulíme tu pusu. Pu. Ještě obloučky. Pu. Pu. Výborně. Tak teď se podíváme do cvičení a všechny ty slabiky si projdeme. Ano, přečteme tady ten řádek. Já budu dělat obloučky. Takže pozor, které motýly nasazujeme do pusy. Letíme. Mu, lu, su, pu. Výborně. No a teď se podíváme na řádek, kde nám ti samý motýly letí ale na dlouhé U, takže pořádně protahovat. Letíme. Mů, lů. teď to všechno procvičíme tady. Takže pozor, motýl P a dávejte pozor, na kterou kytičku poletí. Máme na výběr A, E, O, U. Takže motýl P do pusy a dávejte pozor. A přečtete. Pa, výborně. Já to budu říkat vždycky pro kontrolu. Po. Po. To je ta nová slabika. Pozor, kytičky jsou stejné, ale motýl je jiný, takže kam poletí? Se. Su. Sa. So. Změníme motýla. A dáváme pozor, kam se vydá. Lu. Le. Lo. La. A ještě tady máme motýla. M. Kam? Sem. Mo. Me mu ma A pro cvičování by nebylo úplné, kdybychom nelétali i na kytičky s dlouhými či, uh, písmeny. A, E, O, U. Letíme. P, -p U. jsme motýla so su se sa a ještě měníme la lu le lo A poslední. Ne, pěkně zamečeli. Mu. Mo. Ma. Výborně. Takže jsme si ve druhém cvičení důkladně procvičili všechny slabiky a navrh ještě naučili tyhlety. Zkuste si je přečíst ještě několikrát sami.